Dobrý večer, vážení přátelé. Dnes, v pondělí, s týdenní přestávkou, jsem tady opět s vámi, s pořadem, který je určený pro vás a je s vámi, tedy s pořadem nad dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě bych chtěl říct, že mi to už připadá jako pláč nad rozlitým mlékem. Když jsme tady na sobodném rádiu rok před volbami, v roce 21 sněmovními upozorňovali na to, že hrozí hlavně po zprostěrně ústavního předsedy ústavního soudu Rycheckého, že hrozí nebezpečí, že se dostane k moci pěti koalice a že, to, že nám to spočítá, tak vy, naši posluchači, jste samozřejmě to věděli. Ovšem, ti, kteří nás neposlouchají, tak ti Nedali na naše nabádání, nedali na zdravý selský rozum, který jasně říkal, že jestliže se spojili strany demoličního bloku, protičeského bloku, mám na mysli ODS, Top 09, KDU-ČSL, Piráti, Piráty a Stan, tak ti jim uvěřili nechtěli Andreje Babiše. Já se jim nedivím, k tomu se ještě dostanu. Ale tím, že jsme vyhodili přes milion hlasů, jejíž mandáty spadly především pětikolce, kolce, poslanecké mandáty v tom přepočtu, říká se tomu druhý skrutinium, tak se ty lety dostali k moci a dávají nám to sežrat. Za celou dobu od voleb sněmovních vole v sněmovní roce 2021, tato vláda neudělala ani jednu jedinou dobrou věc, jedno jediné opatření, nařízení, rozhodnutí ve prospěch českých občanů. Všechno, co dělá, je proti zájmům českých občanů a České republiky. Je to vlastizrádná vláda. Teď a zítra se o tom budu bavit mimo jiné s poslancem SPD Radkem Kotenem od 19 hodin, jsou ve sněmovně dva návrhy nových zákonů. Ten jeden má být projednáván na mimořádné schůzi 28. února, to znamená, že to bude jediný bod, jediný bod uh, projednávání, když je to mimořádná schůze. A bude to změněna zákona O povinné zákonné valorizaci důchodů. Tento zákon už platí řadu let. Žádná vláda, ani Sobotkova, ani, ani Babišova, tento zákon nezrušila, tento zákon dodržovala. Tadle vláda chce prosadit okradení všech důchodců měsíčně o více než tisíc korun. Jak všichni jistě víme, z našich peněžemek, když chodíme nakupovat i základní potraviny do, do těch supermarketů nebo obchodů dál, různých, jak ohromně leze cena nahoru. Sena doma peče chleba už asi tři roky od, od covidu, takže jsme ho nekoupili. Ale byli jsme nakoupit ty základní potraviny a ukazovala mi na chleba, který tam měl vysačku ručně, ručně dělaný chléb. Nějaký, a firma to tam prodávala. Za 90 korun bochník. 90 korun za bochník chleba. A to byl ještě ten bochník dvoukilový, nebyl to ten velký, kulatý, jaký jsme na to byli zvyklí dříve, za 5,20. 90 korun. A tato vláda, při takhle se zvyšujících cenách, mimochodem, ceny potravin všude v Evropské unii klesají. A to takže výrazně, zatímco u nás stoupají. Jsme nejhorší ekonomikou Evropské unie. Naši lidé, Češi, Češi, Moravané a Slezané, mají v současné době nejdražší potraviny z celé Evropské unie. Zásluhou této vlády. A tato vláda chystá právě ten zákon, kterým chce zrušit a změnit už zákon o valorizaci povinné valorizaci důchodů. Inflace je v podstatě asi 18% oficiálně, ale podle cen, ty ceny těch potravin a těch různých věcí, stavební a dalších, tak spíš vypadá, že inflace je přes 30%, dokonce někteří říkají 35%. A když vezmeme ale oficiální údaje Českého statistického úřadu, to znamená necelých 18 inflace, tak povinná červnová valorizace, to znamená zohlednění spotřebních cen od loňského července do letošního ledna a vypočítání inflace, ne měsíční inflace, jak oni to říkají, to je taky podvod, ale celkové tak by to v průměru u průměrného důchodu mělo dělat asi 1780 korun důchodcům navíc. Ta povinná zákonná valorizace podle zákonu této země. Netýká se to jenom důchodů starobních, týká se to všech důchodových dávek, to znamená, týká se to syrotčích důchodů, Invalidních důchodů, a to jak plných, tak částečných, vdovských důchodů a, a všech důchodových dávek. Tato vláda chce změnit tento zákon a dát důchodcům o víc než tisíc korun méně 760 korun v průměrnému důchodu. To znamená, že ti, co mají vysoké důchody, a net tak zásadně, to, tak pocitujeme to všichni, ale oni to přežijí, když to ty lidé s těmi nejnižšími důchody při současných cenách plynu a elektřiny, tak ti už budou doslova ohroženi na, v podstatě na životě, a na pomalé umírání hladem. SPD už jasně prohlásilo, a budeme o tom hovořit zítra, že bude se bránit všemi dostupnými způsoby, to znamená, budou obstruovat. A co chystá tato vláda? Prohlásila to naše nejinteligentnější politička, předsedkyně sněmovny, která má na mysli jen a jen dobro České republiky, ovšem směrem někam jinám, na východ paní Adamová Pekary. Ta prohlásila, že se obstrukcím opozice musí zatrhnout tipec. Chystá se změna jednacího řádu sněmovny. Jednací řád sněmovny je naroveň zákonu. Musí to být zákonem. Chtějí změnit i tento zákon tak, aby omezili i poslance s přednostním Právem v současné době předsedové politických stran, předsedové klubů politických stran ve sněmovně mají právo neomezeně hovořit, kolikrát uznají za vhodné. Tak toto je v tom jednacím řádu po desetiletí. Těmhle ti to chtějí změnit, aby zaprvé umožnili těm předsedům těch klubů a předsedům partají s tím přednostním právem hovořit jenom třikrát a ještě po omezenou dobu. Tím by se v podstatě zamezili úplně obstrukcím. Jenom připomínám, že nejstarší parlamentní demokracie, to znamená s parlamentem, je na Islandu. Je tam už 1200 let. A tam Obstrukce byly také. Ve Spojeném království, tedy ve Velké Británii, byl někdy v 19. století obstruovali, protože tam to platí taky, všude to platí, tak tam dokonce je zaznamenán projev jednoho toho politika 27 hodin v kuse. Hovořil, aby se nestihlo projednat zákon, který byl proti lidem je tyto obstrukce jsou jedinou zbraní, jedinou zbraní opozice. A oni to teď chtějí zrušit. Takže máme tady dva velmi důležité, velmi důležité změny. Za prvé, a to se dotkne nás, důchodců, všech, že nám okradou o více než 12 tisíc za rok. 12 tisíc korun za rok na které máme nárok ze zákona, tak oni nám je chtějí ukradnout. To je jeden zákon. Druhý zákon je jednací řád, aby zamezili obstrukcím, protože si oni budou už dělat opravdu to, co budou chtít. A třetí projednávaný zákon, který nevím, jestli se dostal na pořadu jednání, ale bylo to navrženo, a to se taky dovíme zítra od poslance Radka Kotena, přesně. Byl, byl návrh zákona, a už opakovaně to tam dávalo SPD, aby zákonem byla zachována česká koruna. Protože my víme, že generálem Pávkem, teda Bavlem, počínaje a konče posledním poslancem z pětikolky, tak všichni prosazují přijetí eura. Podívejte se na Slovensko, jak přijali euro, tak lidé o 30% schudli. V Německu totéž, jakmile se přijalo euro, lidé schudli, zvedli se jim ceny. Lži o tom, že Německo, teda Slovensko, je na tom lépe ekonomicky, protože má euro než my, jsou pouhými lžemi protože se kolik českých lidí, dělníků jezdí, protože by se měli lepší na Slovensku pracovat na Slovensko a kolik jich pracuje tady. To se dá dohledat. Takže tady je vidět, kde která měna je lepší, jestli euro nebo koruna. A právě oni chtějí zavést do konce tohoto volebního období euro. Co to znamená? Existuje tedy instituce zvaná Euroval, tomu říkají. Slovensko to musí platit, proto chudne. To je nařízení o eurozóně, tedy o státech, které mají euro, že musí zákonem Evropské komise přispívat ze svých rozpočtů bez ohledu na ekonomickou sílu té, které země podle počtu obyvatel Určitou částku na státy, které jsou v Evropské unii, v eurozóně a jsou před krachem. To znamená na Řecko, Portugalsko, Irsko, Itálii. Protože málo kdo z vás ví lidí, že Itálie je mn fiskálně, to znamená penězi, Mnohem více zadlužená a mnohem více, řekl bych, neefektivní než Řecko. Jenomže Itálie je v Evropské unii po odchodu Velké Británie třetí nejsilnější ekonomikou, takže se nesmí nechat padnout. A tak státy v eurozóně, které nemají, až oni jsou všechny zadlužený, ale které nemají nebezpečí státního krachu, tak musí zákonitě přispívat na jejich potřeby. A tak se v podstatě lidé třeba na Slovensku, které, kteří mají oproti řekům, Italům, Němcům a dalším státům Evropské zóny, euro, eurozóny, mnohem nižší důchody, tak přispívají na vyšší důchody ze svých nižších důchodů právě řekům, Italům, Portugalcům a dalším. A toto chtějí tato vláda udělat. Další věc, kterou tady chtějí zavést tito lidé, protože to nejsou lidé myslící na český občany, to jsou protičeští loutky, protičeské loutky nasazené od někud zvenčí. Víme odkud. A to chtějí zavést digitální měnu. Digitální měna je v podstatě Největší, a to si prosím uvědomte, největší zotročení lidstva od konce otrokářské doby. Protože ti, kteří se o to zajímají, to vědí. Jakmile bude zrušená hotovost, která dává člověku svobodu, když mám hotovost, tak si jdu koupit cokoliv a nikdo neví, že jsem si já zrovna koupil bůček, protože mi chutná a nekoupil jsem si brokolici, protože ji nejím. A nechutná mi. Nikdo to neví. Jsem anonymní, jsem svobodný. O svých penězích, které mám zákonitě a poctivě vydělané, si rozhoduji sám. Pokud bude digitální měna, budou všichni vědět, kdo za co své peníze utrácí. A protože tady máme Evropskou unii, Evropskou komisi, která má za úkol, a proto Evropská unie v této podobě vůbec vznikla, s dobrozdáním USA samozřejmě, bez něho by to nevzniklo, teda bez USA, tak v podstatě bude okamžitě po přijetí digitální měny následovat další pro, prolidové, takzvaně v uvozovkách, a pro zdraví opatření, pro zdraví. Vy si budete koupit ten zmiňovaný buček, ale protože berete zároveň léky na vysoký krvní tlak, třeba ve vyšším věku je to úplně normální, tak vám tam u té kasy se vozve: Ne, ne, ten buček si vy nesmíte koupit, my vám ho nezaplatíme a vy si ho nekoupíte. Navíc jsou tady kuřáci. Ne, ne, cigarety si nekoupíš, kamaráde. Toto hrozí přijetím digitální měny. A toto všechno chtějí tato vláda zavést. Když jsme tady, a já osobně jsem to říkal celý rok před volbami v roce 2021, připadám si, jak když pláču nad rozlitým mlékem, anebo na cizím hrobě, na špatném hrobě, ale je to tak. Toto všechno se dalo od nich čekat. A nejenom to, zvedání daní, zdražování všeho. Všechno dělají proto, aby český národ se měl co nejhůře, aby byl zadupán, finančně zadupán do země a byl moci pánů z pětikolky vděčný, že mu nechají aspoň dvakrát není až rad. Toto nám teď hrozí. A je to všechno a jen důsledkem já bych řekl, chybovosti a hlouposti Českého národa v roce 21. A o tom dostávám třeba, dostávám třeba od, na, od vás, našich posluchačů, maily, proč, proč říkám o Českém národu, že je zdegenerovaný, když oni volali volili správně po celý tři volby. Ano, je tady zhruba 20% lidí, kteří prozřeli, kteří mají normální myšlení a vidí ty věci tak, jak opravdu jsou, a ne, nemají ty růžové brýle, které nám neustále nasazuje pětikolka, podporovaná vehementně televizí českou a mainstreamem. A nejenom českou televizí, ale všemi televizemi. Protože i ta poslední televize, která zpočátku říkala pravdu, Barandov, tak teď už je mainstreamová, mainstreamová až do Aleluja. No a teď, po třetí, Český národ jako volický elektorát zklamal. Co si o to myslet? Pan generál Pavel, já dostal video, jak pan generál Pavel uh, je na nákupu v Polsku a nese tam dvě tašky geliťačky. On, který má důchod jako kráva, jako kráva, to jsou důchody, ten, je, ten se blíží 100 tisícům, tak jezdí nakupovat laciné potraviny, a laciné zboží do Polska. On sice říkal, že to není pravda, ale já jsem viděl na tom videu jeho fotku s polským reklamním sloganem: že i prezident se svou ochrankou, kterou dostane okamžitě, jakmile je zvolen, i když není inaugurován, jezdí nakupovat do Polska, protože tam je název toho obchodu, který má trvalé nejnižší ceny, a tam právě byl vyfocený, a je to tam jako reklama. Tak ať si říká, co si říká, je to tak. Tak a teďka, vážení, představte si zase. Podívejte se, řeknu jenom některé známé lidi, které znáte i vy, a je potřeba, abychom tyto lidi, aspoň my, kteří máme zdravý selský rozum, který máme schopnost analýzy skutečností, srovnávání a vyvozování z toho důsledků, tak abyste jenom věděli, kdo je velikým podporovatelem, podporovatelem generála Pavla. V první řadě je to kdo jiný než Zvěr, Zděnek Svěrák. Víte, co říká? Jako je dobré vyvolit si za manželku děvče do nepohody, je dobré zvolit si za prezidenta mužského do nepohody. No, Zděnek Svěrák už nemá braný věk, stejně jako já, takže mu to může být úplně ukradené, na rozdíl od všech, od 18 do 60 mužů i žen, protože braný zákon se týká všech. A generál Pavel to prohlásil už několikrát: že na Ukrajinu je potřeba posílat veškerou vojenskou pomoc, kterou jsme schopni, výjima jaderných zbraní. Takhle to řekl výjima jaderných zbraní. Tak my žádné žádný jaderný zbraně nemáme. Ale co to znamená? Veškerá vojenská pomoc znamená i lidská. To znamená vysílání vojáků. Na Slovensku to Hegr prohlásil natvrdo, když byl dohnán v nějaké debatě do úzkých, tak prohlásil, ano, počítáme s tím, že naši, naši branci, naši vojáci budou budou chodit bojovat na Ukrajinu. No a jestli to prohlásil Heger, no tak to též, zatím u nás nikdo neprohlásil, ale on to Pavel už jednou řekl, tak platí to samé, protože stejně tak naše vláda a prezident, jako slovenská prezidentka a jejich vláda musí poslouchat rozkazy. A jestliže na Slovensku to proflákli, tak to u nás platí taky. Jdeme dál. Vítka Čvančarová, herečka, vyslankyně dobré vůle OSN UNICEF, Václav Marhoul, filmový režisér, Jaroslav Hudka, písničkář, no co od, je od něj čekat, ale i Petr Čtvrtníček, mimochodem Petr Čtvrtníček může očekávat, může očekávat uh, trestní oznámení na propagaci očkování Pfizeru, protože se ukázalo, to, co my jsme taky tvrdili, a byli jsme dezinformátoři a konspirátoři, že to očkování proti Pfizeru je neúčinné. Ukázalo se, že nejenom není účinné, ale ještě škodí lidskému zdraví. Tak a jdeme, jdeme dále. Eduard Stehlík, vojenský historik. Já jsem si ho docela vážil, pana Stehlíka protože on je opravdu skvělý vojenský historik, který v současné době tady nedaleko působí jako šéf toho lidického památníku, ale tím mě zklamal. No samozřejmě Tatiana Kuchařová, takže Zlata Adamovská a Petr Štěpánek jsou velcí podporovatelé, podporovatelé generála Pavla. Lucie Šafářová a Tomáš Plekanec, já jsem měl Tomáše Plekance rád jako ho hokejistu a Lucí Šafránkovou jako tenistku a docela jsem jim fandil a fandil jsem i Plekancovi, že se vykašlal na tu, na tu umělou, umělou Lucku Vondráčkovou, protože, protože to ta neumí nic, ale tím si to u mě tedy hodně a hodně polepili. Eva Holubová, no co můžeme od ní čekat? Petr Torák je to honorární konzul v Anglii a aktivista za práva Romů. Je to Rom. Ondřej Pavelka, platí to o něj totež, e, protože já ho měl rád jako herce, byl nezapomenutelný v roli učitele v nádherném e, filmu Plívové Krakonoša Ližnici, ale tak, jak se chová v současné době, tak uh, už na ty filmy ani nekoukám s ním. No, samozřejmě Daniela Kolářová, protože on prý nepředstírá zodpovědnost, pan generál Pavel. Jan Bubeník, bývalý studentský aktivista z roku 89, nevím, co dělá teď, jakási Bára Grafnetrová, zpěvačka a herečka, i neznám. Bohužel i Kristýna Frejová dcera herce, kterýho si vážím, pana Freje, tak i ta je za generála Pavla. Je nadšená, že by zvolán. Chirurg Tomáš Šebek. Ten říká, že potřebujeme slušného, postivého a lidského prezidenta s odvahou sloužit naší zemi. Volil, takže ho volil. Tomáš Šeber, Šebek se už kdysi vyjádřil, že nesnáší komunisty a teď si kovanýho komunistu, který převlíknul kabát, tak si ho zvolil nahrad, včetně první dámy politručky vystudované. Politručky. Kdo byl na vojně za minulýho režimu, tak ví, že se vojáci nejvíc báli kontrášů a politruků. To byly největší svině. No Radek Banga, tomu se není můžeme ani divit, že, že to... Milan Steindler. Milana Steindlera, já ho vůbec nikdy nemusel, takže se mu ani nedivím. No a taky ho podporuje nějaký si Roman Vaněk, majitel Pražského kulinářského institutu a spisovatel. Takže chci být opět hrdý na prezidenta mé země, proto, budu, proto volil pana generála Pavla. Tak může být hrdý, že tam je člověk, který zradil přísahu, zradil všechno, co říkal, byl kovaným komunistou, musím to znova opakovat. Na Babiše tady žvou celý od roku 2011, kdy založil hnutí ano, a u generála Pavla to nevadí. Tak tady aspoň vidíme, že není komunista jako komunista. Tak vynikající, vynikající kajakář, nebo kánojista, já nevím, dva vříne zradilek, mistr světa, kajakář. John Bock. Tak o Johnovi Bokovi mám pochybnosti o jeho duševním zdraví už další dobu. Ředitel Biologického centra Akademie věd České republiky Libor Grubhofer. Nomen omen. Herec Jan Komínek. Ten, ten. Protože nikdy nepodceňoval putinovské Rusko, proto ho volil. Vladimír Polívka. No. Jitka Sedláčková, herečka. Dáša Zázvurková, zpěvačka. Marie Šabacká, ekoložka, no tak u těch. Dále, Jiří Mádl, no, divíte se někdo? Jiří Šesták, herec a bývalý místo předseda Senátu České republiky. Liběna Rochová, návrhářka, operní pěvkyně Dagmar Pecková, Jan Pirk, kardiochirurg a senátor. No, samozřejmě by tam chyběl Jan Hřebej, režisér. Ale i mají ty Martin Dejdar, Miloš Vacík, perkusionista a výtvarník, a vůbec neznám. Zdeněk Tůma, guvernér České národní banky v letech 2000 až 2010. Martin Stránský, lékař a vydavatel. Janek Ledecký, zpěvák. Judr Vratislav Janda, prezident České golfové federace. Ten tvrdí, že je přesvědčen, že generál, pan generál Pavel všemi svými činy ve službě České republice dokazuje, že je nejen skvělým prezidentem, ale především vlastencem, gentlemanem, strategem a slušným člověkem. Pro mne jako pro sportovce hrdého občana je jasnou volbou. No, co tomu těmto slovům vůbec říct? Dále tam byl Šimon Ornest, kapelník skupině, skupiny De Tap Tap neznám naprosto. Olga Somerová, ujetá baba. Ladislav Miko, ekolog a bývalý ministr životního prostředí. Michal, Michal Horáček, no, kandidát na prezidenta České republiky. Někdejší, samozřejmě. Herečka Eva Podzimková, Iva Hitnerová, Helena Ilnerová, je to fyzioložka a biochemička, bývalá předsedkyně Akademie věd. Monika McDonagh, pajerová diplomatka a vysokoškolská pedagožka, pajerová. Kateřina a Jeříš Lepkovi, výtvarníci. David Pabiška, motocyklový závodník a držitel ceny Piera de Kuberténa. Max Habanec, skateboardista. Tomáš Ecler. no tak... E, novinář už dívíme se, že Edsler podporuje zrádce. Václav Lux, dirigent a zakladatel kolegia 174. Martin Kukučka a Lukáš Trpišovský, režizní tandem Skútr. E, víte, co se říká? Oh, oh, co to znamená Scooter? Spisovatelka Radka Denemarková, lékař Petr Smejkal. Tereza Brocká, Vlasta Parkánová. Tomáš netopil dirigent. Tomáš Halík. Divíme se. Měj. Zpěvák Xindl X. Nomen no, omen opět. Olga Sozanovská a Jeří Sozanovský, psycholožka, Malíš a Sochař. Onzej Ruml zpěvák, Jaroslav Rudiš spisovatel. V životě jsem od něj nečetnic a nevím, co by napsal. Kristof Kintera, je tady napsáno umělec, ale co umí, to nám tady napsali. Bára Kodetová, herečka a zpěvačka. Karolina Holubová, moderátorka a fotografka. Petr Pidhart. O tom nemá cenu mluvit, že? Šimon Pánek, no, ředitel člověka v plísni. Leona Machálková, Roman Zach, herec. Lucie a Karel Zimovi, herci, v životě se mi nikdy neviděl. Petra Nesvačilová, herečka a revizérka. Aneška Rusevová, herečka. Marika Šopovská, herečka. Bára Poláková, zpěvačka a herečka. A tady nakonec kdo jiný než Jan Rušinský. Takže to byl jenom malá ukázka, vážení přátelé, toho, jací lidé podporují, podporují generála Pavla a volili ho. Můžeme se divit, že ti herci, kteří podporují nejen generála Pávka, ale i pětikolku, dostávají takové dotace, aby se měli dobře. Ještě když jsem byl malý, tak se u nás doma říkalo, že mám hlad jako herec. Tito herci bez vlastního přičižení jsou všichni přežraní až k prasknutí. A to myslím obrazně, nemyslím to jako fyziologicky. Takže asi tak. A další věc. Napsal mi tady náš posluchač Petr Nejedlý. Už je tady, a už, už jsme o tom hovořili, že se zakázaly olověné broky, které prý otrávili tisíce ptáků. Já teda nevím, ale jestli je ten olověný brok toho ptáka při lovu zasáhl, tak většinou ten pták byl zastřelený. Jo, tak jak to mohlo otrávit ty další, to nevím. A počet těch, kteří brok, brokovnici, zásah brokovnici přežili, tak ten byl velmi, velmi nízký. Já jsem byl pozván ještě jako píšící novinář do tištěných médií kdysi, 25 let zpátky tak jsem byl pozván na hony, abych o tom napsal reportáže a byl jsem taky pozvaný na lov právě té pernaté u jednoho rybníka, kde se zdržovaly divoký kachny a já jsem s tím, co jsem viděl, aspoň na vlastní oči, tak jsem nezažil jeden jediný případ, že by po zásahem brokovnice ten pták nespadnul a psi ho nepřinesli. Takže... No, a to není všechno. Já to přečtu. Vážený pane Kapale, jsem váš věrný posluchač a jen mám pro vás zajímavé téma. Mluvil jsem nedávno s kamarádem Myslivcem a prý se chystají v Myslivosti velké změny, které mají mít za důsledek značnou regulaci vysoké zvěře v České republice. A argumentoval tím, že v Německu už to proběhlo a kolik tam té zvěře vidím. Měl pravdu. Jsem řidič MKD a jezdím už jen do Německa. To už si nebudeme moci ani nic ulovit. Moc děkuji za vaši práci a držím palce v tomto směšném procesu. S úctou Petr a jméno samozřejmě. A adresa. Takže, pane Petře, napište mi, když tak, telefon na toho vašeho přítele, protože to je docela zajímavé téma. A já už jsem o tom taky něco slyšel. Tady už se bouřejí myslivci taky, protože ono se má takzvaně zregulovat přemnožená zvěř. Ale víte, co je největší sranda? Tady je opravdu přemnožená černá zvěř. Těch kanců je tady hodně. My máme za, za domem asi 30 metrů les. No, on to byl, byl krásný, velký les. Teďka už je zásluhou našich dřevařů a firem pracujících se dřevem, tak už je z poloviny vyplundrovaný. Už jsou tam mítiny velký, jak dva fotbalové stadiony a po celá léta, tři, čtyři roky je to vykácené a furt se pokračuje. A přitom se tam nic nenasazuje nový, čeká se na nálety. A tam často vidím hodně rytí od kanců a vím od myslivců tady místních, že, že těch kanců je hodně, ale ona se má likvidovat a totálně zlikvidovat, představte si, dančí zvěř jako invazivní nepůvodní evropský, evropský druh zvěře. A jelení, spárkatá zvěř tedy. Takže pane Petře, když tak mi pošlete telefon, já bych se s pánem rád domluvil a o té myslivosti bychom si mohli popovídat, protože myslivci jsou druhým nejlídnatějším spolkem po dobrovolných hasičích. Je jich tady hodně moc, za prvé a za druhé. Je to velmi, ale velmi ohrožená skupina lidí. A víte, proč vážení přátelé? Protože jsou ozbrojení. A to se jim nelíbí těm evropským hajzlikům. Tak. To bylo, vážení přátelé, pro dnešek to, co jsem vám chtěl říct, všechno. Já se podívám, můžete psát už i SMSky a volat na známé telefonní číslo ke mně do studia 731 720 756, protože minulý týden jsem to neměl, tenhle ten pořad, kvůli tomu, že tady byl Karel Janko, tak toho využijte. No a já se podívám na první sms je jich tady málo zatím. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, jestli by někdo nemohl poradit, jak bojovat proti státem nuceným datovým schránkám. Otec je již 15 let v důchodu, nikdy internet nepoužíval, nechce a ani k němu nemá přístup. Nedávno mu přišel z ministerstva dopis, že jeho schránka začne za 15 dnů fungovat a to aniž by se tam vůbec kdy přihlásil. Martin Spardubic. Pane Martine, já jsem dneska četl, dneska zrovna, aniž bych věděl tuhle tu sms -ku. Tak zrovna jsem dneska četl, že od doby, kdy začaly chodit tyhle dopisy ministerstva vnitra, tak už se 40 tisíc OSVČ, tedy osob samostatně výdělečně činných, vzdalo svého podnikání právě proto, aby nemuseli mít ty datové schránky. A navíc jedna pikantnost. Tyto datové schránky, ty adresy vymýšlí počítač, ta umělá inteligence. A tak se stalo, to jsem si tam taky přečet, že jedna ta datová schránka u jedné té OSVČ dámy tak nesla název nebo já adresu nebo já nevím, co to je, zkrátka mrt hvězdička A. A podobných případů tam bylo víc. Oni to vysvětlovali, že to nedávají lidi, že, že to jsou takové algoritmy, které si ten počítač, ta umělá inteligence vytvoří sám. Takže tam jeden, jeden právník měl dokonce název datové schránky chuj a podobné nesmysly. Jestli to není zlomyslnost, tak v podstatě ta umělá inteligence asi působí velmi blbě. Jediná věc tedy pro našeho dotazujícího, ať otec zruší podnikání. Já jsem se bavil s jedním podobným člověkem tady Vocuď, který mi řekl, že zruší firmu a bude to dělat na černo jako melouchy. jako se to dělalo za minulého režimu. Tak, to je jediné řešení, protože jinak, jak mne to zůstane, tak se to zkrátka musí um, zařídit. Takže, pane Martine, poradil bych vašemu otci, ať zruší podnikání. A jestli má nějakou živnost, no tak ať to dělá na černo. Jinak se to nedá řešit. Ono totiž tyhle, ty schránky, oni totiž jsou šmírovací. A není vyloučeno, že, ty, že to tam není něco nasazené. A to prosím spekuluji, konspiruji. Takže je to dotaz, není to dezinformace, je to dotaz. Ale obávám se, že tam bude, že tam bude něco zaimplementováno, co vám bude moci číst i maily a poštu a všechno možné. Proto ty lidé nechtějí být šmírovaní a Zraši raději ty podnikání zrušili. Tak, telefon první věmu, dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapal. Ano, prosím. Dobrý večer, pane Kapal, já vás už poslouchám zhruba 8 let a chtěl jsem, vás, chtěl jsem, vám poděkovat celému vašemu rádiu. A měl bych na vás jeden dotaz. On tam teď momentálně není třeba pan Štefec nebo, nebo někdo k tomuhle kompetentní. Já bych uh, se chtěl zeptat na otázku, že stále se mluví, co se týče té tý mobilizace, že nejsou boty a že není oblečení a tohle. A jsem člověk ve věku 50 let, takže bohužel se zbrojním průkazem. Říkám, hmm. bohužel fungovaly. Ano, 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 to je bohužel, ano. No a uh, jde mi o to, jestli by se mohla položit otázka, protože nevím, jestli se k vám někdy ještě dovolám, uh, budu to samozřejmě zkoušet, když tam bude ten dotyčný. Uh, otázka, jak by. Krok po kroku fungovalo to, kdyby ten člověk odmít, co mu hrozí a td. a tp. bych se chtěl zeptat. Já vám můžu říct to, co jsme se tady o tom bavili, nejenom s panem Jaroslavem Štechcem, ale i s bezpečnostním expertem Janem Skalickým. Tedy Jan Skalický to je chodící zákonník. On to byl bývalý vysoký policista, poradce prezidenta, myslím, že Klauce a ten tvrdí, že v současném právním stavu může člověk odmítnout nastoupit při povolávacím rozkazu z důvodu náboženského přesvědčení a nebo z důvodu otázky vlastního svědomí, že nechcete zabíjet lidi. Tomu rozumím, ale pak zase nebylo řečeno to další, pokud ten člověk protože ho stejně budou někam nasaděj do týlu takzvaně, Ano, říká, to, ano, ano, ano. Ale pokud ten člověk úplně odmítne, ne, nepůjdu ani do týlu, jestli by to bylo nějakým násilím a tohle. Jinak já jsem se chtěl s vámi podělit. Samozřejmě to nebudu rozebírat, protože dělám s, s lidma, s, u nás dělá sedm lidí ze státní zprávy. Mm -hmm. a, a když mi řekli, jak by to probíhalo, nebo už mají nějaký indicie, tak samozřejmě moje první otázka byla, prosím tě, no tak si tady, tak si tady pochytejte těch 700 tisíc Ukrajinců, nebo z toho 300 tisíc jako zdatných chlapů. Ano. A on mi na to odpověděl. No víš, jako, e, když to řeknu e, trošku s nadsázkou, e, úkol zněl jasně. Jo, to znamená, že ještě mi tam vyprávěli, jestli můžu mluvit, když tak mě utněte. Ne, můžete, pohledně. můžete. Ohledně, je to, jako je to podložená informace, může to někdo samozřejmě vyvrátit, já to akorát sděluji pro ty ostatní, kteří bojovat za svůj zem, ano, ale za cizí zájmy nikoli. Takže by to po případě, kdyby byl nějaký velký odpor, tak oni mají nějaký stanovy, že by byl problém. To znamená, by se asi stáhli do ulity, kdyby nakonec teda ty lidi prozřeli v ten poslední momentu. A pokud ne, a bylo by těch lidí málo, že by byli jako poschovávaní, to znamená, ono to je v ruku v ruce, co se týče jako že připravují na nás, kolik máme slepic a td. Takže, že by lítal dron s termovizí, a samozřejmě oni podle toho objektu vidějí, kolik lidí tam je, a takovou vesnici by měli zmáklou de facto do hodiny, než aby chodili od baráku po baráku. Ano. Já se, až tady bude Jaroslav Terest tady zase bude, nebo Jan Skalický taky, tak si to pamatujete, zeptejte se, co by bylo, kdyby člověk úplně odmítnul. Já vím, že v minulém režimu, tak, že to bylo tak, že když třeba lidi věřící v té době, hodně to byli jehovisti, kteří odmítali vzít do ruky zbraň a odmítali i žá, jakoukoliv vojenskou službu, tak dostávali nepodmíněné vězení. A já se obávám, že tento, tento systém, tento politický režim by šel podobnou cestou. No, ono by to takhle možná nefungovalo ze jenom takový poznatek, protože když nás odmítne 200-300 tisíc, hele, to je 500 tisíc zbrojních průkazů zhruba, jo, mm, teď mm, říkám hruba mm. zhruba plus minus. Někdo je v důchodu, že má tu zbraň, tak ten samozřejmě ne, od 18 do 60, že by to chtěl. Ano. Ale mají pozbíráno 300 tisíc lidí, jo. Takže nás budou nahánět, obsílat tohle. Ano, ano. E, já mám, já to říkám z důvodu přesvědčení. Já jsem vychovaný ještě po mám 71 letou maminku tady doma. Uh, mám malinký pozemeček, jsem kousek od vás. Vy jste byl v je tak kousek tady to, v tomhle kolí. Mm -hmm. A uh, nevím, jak to mám teda řešit. Prostě uh, nevím, jak to mám řešit. Proto se proto pokládám tyhle otázky. Jinak vám, popřát, jinak vám chci popřát, abych nezdržoval linku. Hodně moc zdraví. Uh, pokud se něco toho tak přispiju na ten váš, uh, nevím, jak to dopadne, ten váš soud. Jinak vám přeju hodně zdraví, vš včetně všech a včetně vaší paní, doufám, že s tím okem OK, už to má všechno v pořádku. No nemá, ještě, ještě ne, Nejlepší lepší se to, lepší se to, ale rozhodne se 27. Mm -hmm. Takže tam. přijdu podpořit. Děkuju. Děkuju, tak, děkuju. Se, tak, tak, se tam při, ke mně potom. Děkuju moc. Já, hodně se zeptám, já, se zeptám, já se zeptám, až budu mluvit s panem Skalickým, protože ten to má, ten to má v merku tohleto, jo, ty zákony, tak se ho zeptám, no a já si teda takhle ty čísla nepamatuju tady, co voláte. Ale když zavoláte, voláte, nevím, do nějakého jiného pořadu, třeba příští týden, tak já už budu vědět tu odpověď, já se ho na to zeptám a on mi to poradí. Teda určitě, se budu, určitě se budu pokoušet zavolat, protože ještě taková informačka, jenom krátká. 4,9 miliard nám poslala USA z důvodu na výzbroj naší armády. Takže to je právě ten zakopaný pes, že ty tkaničky, boty, budou rukcuk. V tomhle A není zakopaný. Oni, když budou chtít, tak to tady bude rukcuk. Přesně tak. Přesně tak. A navíc, Kapal, co se týče ano? ještě těch Ukrajinců, tak to jsou lidi, kteří si zaplatili na ukrajinské straně. Počíli. Říká se, že od pěti do 50 tisíc dolarů, proto jsou tady všichni bohatí, když se podívejte na ty auta, jaký mají, který si zaplatili, že je vyškrtli z vojenské evidence. Ano, je to tak. A hlavně, ať si lidi dávají pozor, já dělám ve firmě, kde jich je tam jako raky, když to řeknu, mm, mm. protože Češi to přestali dělat z důvodu, že oni to dělají za míň. Mm. A všichni tyto lidi mají český registrační značky. Mm -hmm. Ať se lidi nepletou, že jsou to, že vidějí ukrajinskou značku, Hele, to je Ukrajinec. Všichni ty kluci si tam koupili auta, protože mají nějakou bezcelní zónu, mm -hmm. takže si koupili Mercedesy, koupili si ty Kodiaky a tohle, jo. Všechno můžu říct starovinu milion veš, jako mm -hmm. se v tom mi zná. A jezdějí na českých značkách. Takže nejenom na ukrajinských, ukrajinské. Ne, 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 ne. Mm -hmm. Ze 70% už dneska, co mi říkal pán Ze Škodovky nebudu mm -hmm. jmenovat, tak mi říkal že za 70% jezdí na českých značkách a je tady ano. milion. 10%, 10%, 10%, což je dynamická hranice překročená a jelikož oni jsou úplně jinak, to jsou jiný lidi. Když se, zkuste se na ně podívat. Jednou jsem slyšel od jednoho kluka, který dělá teda člověka, který dělá cvičitele pro policii České republiky, který mi říkal, ale s těma se vůbec, nechodne, vůbec nedávají do kontaktu. Minimálně jako má někdo nůž, jo, prostě když nějak radši to obejdí a dělej, že nic neslyšíš, nevidíš a říkám, prosím tě, v naší zemi mám tohle dělat, No jestli nechceš jako být uh, takzvaně, uh, víte co myslím, mm, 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 těžce raně nebo cokoliv, takže prostě anebo se dostat do problému, že zklo, vykaž, jelikož máš zbrojní průkaz, tak mm, proti mm. můj tady zbraň. No samozřejmě to, to, to znáš. Ano, znáš, ano, klo, ano klo, je, to pruser. No, já vím. Ne, to hmm. Hmm. Takže pane Kapal, děkuju moc a přeju vám hodně zdraví a děkuju za pořad. Mějte se a já se zkusím zeptat uh, Jana Skalického a potom bych vám dal vědět, jo? Poslouchám vaše pořady už 8 let. Tak Díky moc. Zkusím se. To. A děkuju a pevné zdraví. Naschranou. Díky, nashledanou. Tak já se podívám na eh, další sms se. Dobrý večer. Tak jedna věc je, co chce s tím zákonem o důchodech udělat ta parta diletantů. Dnes jsem někde četl i silná slova o zločincích, ale nevím. A druhá věc je, že o tom rozhodují poslanci. Opravdu se mi nechce věřit, že by mezi nimi byli hlupáci, kteří by jim šli na ruku. To už by bylo moc. Ta 108. musí mít někde hranice. Nechci být naivní, ale pořád zkouším věřit ve zdravý rozum. Aspoň u některých poslanců. <těk> ale to bude asi stejné jako u Kašparů. Už se také nedokážu dívat na české filmy. A o divadle ani nemluvím. Zdravím, Marian K. Severní Morava. Pane Mariene, já vám závidím vaše optimismus. Já už těm se těm poslancům nevěřím a abych se vám přiznal, tak už nevěřím poměrně velké části poslanců z klubu ano. Protože mám informace o tom, že těch průšvihů, mafiánských průšvihů stanu, už má ODS plné zuby. A už tam probíhají jakési náznaky jednání mezi ODS -kou a ANO. Proto taky Babiš zaútočil na SPD, protože musí dát ODS jasně najevo, že z SPD do koalice nepůjde, aby si nestratil koaliční potenciál právě s ODSkou. No a protože to moc dobře Babiš ví, že má 72 poslanců od SPD 20, to nestačí, ale vládní většinu by ANO a ODS získalo a v podstatě by potom mohlo vyšachovat Piráty i stan. Takže tam se vedou takováto jednání, proto začaly ty útoky na SPD, Tomio to předpovídal, ne tedy do rádia, ale soukromě to předpovídal dávno před prezidentskými volbami. Říkal, že to nastane a taky to nastalo. A takže já jsem přesvědčen, pane Mariáne, o tom, že celá ta 108. a část poslanců, ano, tu ruku pro ten, tu změnu toho zákona zvedne. Z jednoho prostého důvodu. Když si bylo v Ano, byl poslanec, který se jmenoval Zdeněk Ježíš jako ten, ten majitel té, toho Barandova, soukup. Neměl s nimi společného. A ten v tom minulém volebním období se postavil proti Ano, proti tomu hnutí názorově, a to při té istambulské smlouvě. A dopadlo to tak, že do voleb v roce 2021 už nebyl na kandidátce. To znamená, že v tom ano, to působí jako v každé jiné straně, že kdo se postaví proti tomu směru, no tak přijde o místo na kandidátce a přijde o, o 100 000 měsíčně minimálně. Ono to je víc, protože mají různé ty funkce v těch výborech a podvýborech to je všechno placený. Takže všichni, včetně několika, možná desítek poslanců ano, proto ruku zvedne. O tom jsem stoprocentně přesvědčen. A teďka si veme další věc. Jedná se proto, aby se prý ušetřilo ve státním rozpočtu. Spočtěte si, ty důchodců je asi 3 miliony, 3,5 milionů. Ale už jsme do, dokonce v okolo 100 miliard, a to počítám jak cenu těch zbraní, tak i ty vyložené peníze, které jsme posílali, a peníze, které dáváme z našeho rozpočtu těm ukrajinským válečným uprchlíkům, tedy lidem, kteří za celý svůj dosavadní život nepřispěli do českého rozpočtu ani halířem, ale dostávají peníze. Kdyby se tohle nedělo. Tak by ta valorizace mohla klidně být tak, jak je podle zákona. Věřte tomu, že ten zákon, to, uh, oni projdou, to, mi je říkal, že budou, kdyby tam měli být týden, takže to budou obstruovat. Musí to obstruovat ještě do té doby, než změní ten zákon a než, než jim v podstatě ty opozici totálně zavřou ústa. Tak já bych si taky moc přál, abych nám do toho důchodu přidali víc peněz. Kdo by si to nepřál při ten dnešní drahoď? Tak poslední otázka do přestávky, pak budu pokračovat. Dobrý večer, pane Kapale. Z té scény komediantů Pavla určitě nevolili pan Vyskočil, možná pan paní Obermajerová, jinak o nikem jiném nevím. Co se týče Pavka v, k, v, Karlovarském kraji, vajíčka byla házena prý u nás Chebu. A víte, co ten šmej řekl? Že prý, když lidi hází vajíčka při dnešních jejich cenách, není situace eh, v regionu tak zlá. Krčí se mi i palce u nohy. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Podhradu. A já jsem to, pane Jiří, slyšel na vlastní oči. Jsem to viděl a slyšel, protože on to natočil někam, jestli ho někdo natáčel. Bylo to na internetu, na, na YouTube jsem to viděl. On to přesně takhle, jak to popisujete, řekl. No jestliže mají lidi na peníze na vajíčka, aby je takhle vyhazovali, no tak se asi nemají špatně. Je to pravda, je to opravdu, je to člověk, ze kterého se ještě budeme, budeme se ještě divit. Tak vážení přátelé, u, uběhla první hodinka. Já jsem rád, že jsem let, dnes opět se s vámi mohl tady slyšet. Teď si dám hodinky <coughs> přestávku, protože už mi škrábě v krku a ve čtvrt na devět se budu těšit na vaše telefonáty a na vaše další SMSky, abychom si tady popovídali o tom, co se všechno, co nás všechno čeká a co nás asi bohužel nemine. A řeknu vám také, když si na to vzpomenu, když tak mi to připomněte někdo z vás, že jsem chtěl mluvit o tom, proč musí být válka na Ukrajině. Tak, ale to až po přestávce. Je po přestávce? A já ještě jednou zdravím všechny naše posluchače. Dobrý večer. No a jdu hned na vaše dotazy a znova opakuju, můžete i telefonovat. Máme na to tři čtvrtě hodiny. Tak, další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Jenom k tomu vašemu vyjádření k funkci politruka v ČSLA mohu jen potvrdit, že z těch lidí šla hrůza. Sloužil jsem u tankistů 1973 až 75. Ježiš, teď se mi to tady ztratilo. Ježiš, že se mi to tady... Tak. Ráno na rozsviště dostal vedle mne cvičící kluk 21 dní vězení za to, že si nedal při povelu pokusem ruce na prsa. Měl to za 10 dní do civilu. Ten trest mu udělil přítomný politruk. Píše Jirka z Jižních Čech. Samozřejmě, politruci, to, byla, to, bylo, to bylo něco hrozného. No, a my tady máme, teď budeme mít první dámu, jak se říká, budeme mít první dámu vyštudovanou politručku, vysokou školu vojenskou, politici, Klementa Gotwalda v Bratislavě. Takže. Tak, a teďka tady máme SMS-ku. Pane Kapal, píše nějaké Ivo, tak v první řadě. Když už mě chcete peskovat, pane Ivo, tak si zopakujte, prosím vás, učivo asi ze čtvrté třídy základní školy. Tam se učí pády. Oslovujeme v, prv, v pátém pádě, nikoli v prvním pádě, jestli víte, co to pády jsou. Zkuste si poslechnout sám se sebe v dnešním pořadu na dopisy diváků. Tak za druhé. My žádné diváky nemáme, protože nejsme televize, ale máme posluchače. Takže bych prosil o přesnost, když už chcete peskovat. Vymonováváte jména lidí, co podporují Petra Pavla jako inkvizitor. A co jako? Lidé si mohou volit, koho chtějí. Co je vám do toho? Melete jména lidí, které ani neznáte. Klesáte na úplně dno moderátorské. Vy si tam zvete skované komunisty. Tak o co jde a víte proč? protože pořád mám ještě demokracii. A ještě si k tomu, že bráte o peníze. A Petr Pavel v Polsku byl na nákupech, protože má chalupu 16 km vzdálenou od toho tržiště. Bylo to ještě na jaře před volbou a normálně to přiznal a jezdí tam, jezdil tam běžně. Co je na tom za senzaci? Urážíte lidi, neumíte si ani ověřovat základní informace, což je základ každý, každého slušného novináře. Tím ale vy nejste ale pořád si na něho hrajete, melete a platá, plantáte páté přes deváte. Vy rád by vlastenci jste k smíchu a líbí se mi, jak se se mezi souhádáte. hádáte. Práci čest jsou z vlastenci. Píše nějaký Ivo V a prosím vás, je to na, na mailu drson63 zavináč gmail.com Ivo V. Drson 63-gmail.com Tak, vážený pane Ivo, vaše hloupost je tak bezbřehá, až se mi tady klepaly záclony. Protože jestli nechcete vidět to, co vidí každý normální člověk, tak si můžete takhle zvracet, jak chcete. Slušní, opravdu slušní lidi a opravdu vlastenci, to vy nejste, protože nevíte, co to je vlast. Protože vy proto vlastně neděláte vůbec nic, tak vy můžete urážet, jak chcete. Jste jenom k smíchu a tenhle ten mail jsem čet, který přišel dneska v 1952, tak jsem čet jenom proto, abyste, vážení posluchači, slyšeli, jak lidé nás taky poslouchají a jak reagují. A já musím říct, že, a to jsem tady neříkal všechny, všechny chyby s interpunkce, je tady jak na, na, na seto, takže to o inteligenci tohohle toho člověka vypovídá hodně. A on totiž vůbec neví, co to je inkvizitor. A vůbec neví, co to je inkvizice. Já bych řekl, že inkvizitor je ten, kdo bezdůvodně šikanuje a soudí lidi. Jenomže to je na vaše uvažování, pane Ivo V. z adresy drsoň, drsoň63 zavináč gmail.com asi moc složité. Takže jdete kam jinám, než do spamu. A je tam. Tak a jdeme dál na další. A to jenom jsem přečetl těch podobných mailů dostáváme nebo já osobně dostávám hodně, protože to jsou tady ti lidé, kteří, víte, to jsou přesně ti lidé, kteří podepisovali v 50. letech petici za smrt Jiříny Štěpničkové a Milady Horákové a dalších Slánského a dalších lidí při těch zinscenovaných politických procesech. Naprosto stejná Skupina lidí, kterou tady máme dneska. My. Tak, máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Aleš Mavrák Morava. E, já bych chtěl jenom dodat něco k té dezinformační scéně, jak bývá a e, e, k té cenzuře. Jo, dneska jsem třeba viděl na Facebooku příspěvek, jak pan Fiala vykládá 11. 11. Ano, 2022, ano, ano, vím. Jo, v televizi, že nebudou zvyšovat daně, nebudou důchody zvyšovat, Snižovat. zvyšovat ano. nebudou zvyšovat odchod do důchodu no. a tak dále, že to se nikdy v životě nestane. A když jsem to chtěl sdílet, tak mě Facebook napsal, že má problémy s tou stránkou, a že to momentálně nejde. Když jsem jenom skopiroval odkaz a poslal kamará kamarádovi na Messenger, tak prostě příspěvek neexistuje. Hmm, jo, ano, takže ano, prostě ano. to cenzurují už od počátku, jo, tak jak prohlásil pan Pavel, cenzura není, ale budeme omezovat dosah. Přesně tak, ano. Prostě, jako to říká... Jako říkala... člověk, člověk si může podle ústavy napsat, co chce, ale už... Se to nepošle dál, jo, a tím pádem jako to podle nich není omezení jako toho, no. protože člověk vysloví svůj názor, ale už se nedostane dál. No jistě, oni to nezakážou, ne, ne ale zároveň to nepustí dál. Víte, mně to připadá, každý známe ty filmy od Trošky Slunce, Seno. Tak v jednom tom pořadu tam byla Kališová a říkala, no udávat se nemá, ale hlásit se to musí. Ano, ano, přesně tak. Takže takhle no, to je, to... ano. <laughs> takhle, no. takhle to prostě funguje v té dnešní době a divím se tomu, že lidi to prostě nevidí ty náznaky. Jo, já jsem teda komunistý, já jsem nějak nezažil. Jo, já jsem byl mě sedma takže hmm, hmm, já jsem tady tyhle ty léta. Jo, byli úplně mimo mě, to jsem nevnímal, ale když se teď na to tak nějak dívám, tak se to vrací jako zpátky, co jsem všechno přečet. Jo, teď najednou ve školách se učí úplně jiný osnovy. Mm. Je to tak, ano. Prostě o národních hrdinech, o kterých jsme se učili v dějepise, kteří vlastně utvářeli český stát, tak najednou vybíhají... Historické zmínky, že to byli zloději. No, ano, všechny, ano. Jo, jak, jak kdyby prostě celkově oni chtěli zničit prostě to vlastenectví, aby člověk věděl... Ale oni to, nechtěli, českou, oni ho chtějí zničit. V tu českou zemi a prostě chcou to přeplánovat na ten multikulturalismus. No, ano, přesně. Jo, a prostě dokud, dokud se člověk ne, ne, nepřestane dívat jenom na jednu věc, ale bude se koukat na to, co se dělo předtím a co se děje potom, nebo co je naplánovaný potom, tak najednou získá ten kompletní obal toho vlastně, co to je. A divím se tomu, že prostě to lidi nevidí. Jo, tady tohle je to A že prostě to odmítají, nebo to odmítají vidět, jo, jak je vlastně prokázaný, že myšlení bolí. Víte, jo. vy jste ve věku, kdy většina těch vašich vrstevníků, toto myšlení, jako máte vy, nemá. Právě protože už jsou od, od doby, kdy začali vnímat, tak, protože vám byly čtyři roky, když se to zvětlo točilo, tak ve čtyřech letech se člověk zajímá o, o kačeráky a na provázko nezajímá se o nic jiného, tak, ty, tak, už tak. Jsou, ty už jsou většinou vymítí tak, že věří tomu, co se jim co ma, čemu mají věřit, co se jim cpe do hlavy. No, A... ještě, ještě bych vám oponoval v tady tomhle, protože jako spousta, spousta lidí v mém věku jo, má ty otevřené oči taky. Jo, z... to. Ale je, bohužel Ale to je zhruba je, 20... Je, je, bohužel... je to, je to nejsem, 20%. Jo, podle studie je, aby se něco změnilo, tak musí být minimálně 35% jako obyvatel té země hmm. přesvědčeno nebo mít otevřené ty oči. Ale musí mít taky odvahu něco změnit. Chtít něco změnit. Odvaha tam chybí. Na, na, jednu stranu bych ty oči kolikrát radši zavřel a byl prostě ta ovce, která prostě všemu kejve, jo. A neměl, neměl tady tyhle stresy, tady z toho, co vlastně nastává, jo, protože já to vidím, otevřel jsem ty oči a vidím to, jo, otevřel jsem je za covidu, jo, zjistil jsem, že vlastně média lžou, jo, utvářejí vlastně obraz k tomu tak, aby prostě lidi tomu důvěřovali, jo, a tak ale teď už se prakticky nedá vůbec ničemu. Jo. A Te, to, to je, to je přes špatná doba. Dostali jsme se do špatné doby. Jo, tak jo, díky moc, mějte se a máte pravdu. No, no, budu poslouchat, budu jo, poslouchat. Díky. Jako asi, tak že... tak vážení, jenom bych k tomuhle tomu pánovi, co tady volal, dodal, že to už lidstvo zná velmi dobře. Já jsem už několikrát upozorňoval na knížku spisovatele Laholy, bohužel si nepamatuju jeho křesní jméno, jmenuje se to poslední věc. On přežil Buchenwald a psal o tom, jak tam přijížděly ty, ty transporty těch židů a rovnou z těch hitláků, z těch dopičáků je vedli do těch plynových komor. A on tam zaslechl jednoho starého žida, který říkal, když mi to říkali, že to existuje, tak jsem tomu nevěřil. Teď, když to vidím na vlastní oči, tak už je konec. Tak to je přesně v současné době. Ti lidé, my jsme ještě byli vychovávani a učení ve škole k analytickému myšlení od základní školy. Nevím, jak všude jinde, ale u nás aspoň to tak fungovalo, že nás ty kantoři učili, Abychom si ty problémy analyzovali a abychom si vybírali to lepší řešení, a zkrátka analytický mozek. Abychom pouze nevěřili. Byli to dobří kantoři. Většina těch kantorů byla poplatných kteréjšímu režimu a tyto ty právě potlačovali, ale bylo tam několik dobrých kantorů, kteří nás to učili. V současné době ten analytický mozek těm, těm, těm co jsou ta generace po změně režimu, Chybí. Ale těší mě, že jejich děti začínají uvažovat trochu jinak. A jsem velmi rád, když se dozvídám, kolik mladých lidí nás poslouchá. To, to mě těší, protože tahle generace těch čtyřicátníků, třicátníků, čtyřicátníků, americkí sociologové to nazývají lost generation, ztracená generace, protože mají totálně vymytý mozky. Tam mladší, nejmladší generace, ta ty vymyté mozky už tolika nemá, protože oni už si začínají uvědomovat, že ne všechno, co jim tvrdí, může být pravda, nebo musí být pravda. To je naděje. Národní obrození trvalo 100 let. My na to 100 let nemáme čas, takže čím víc lidí prozře, jak říkal pán posluchač, tím lepší a tím líp pro tuto zemi protože plán Evropské unie od samého počátku byl jediný zunifikovat Evropu do jednoho mnohonárodního státu bez vlastních vlád, bez vlastních zákonů, pod kuratelou nikým nevolených komisařů z Evropské komise. A k tomu pracuje i tato česká vláda. Tak jo a ještě k tomu, tomu Ivovi, co mi tady napsal ten mail jednu věc, že si sem zvu kované komunisty. Já si sem zvu jednoho, Josefa Skálu, protože to byl, a zvu si ho sem, protože to byl komunista, který se snažil po celá léta změnit komunistickou stranu z té zrůdné podoby, do které se dostala pod vedením Filipa, a podporovatelky, tedy komunistické strany Čech a Moravy, podporovatelky oligarchy, proti kterému a kterým bojovala, já nevím, 80 let, tak on se se jí snažil pomoci, přerodit. Nepovedlo se mu to. Proto toho jsem zvu. Ale za druhou stranu to tomu Ivovi vůbec nevadí, a asi si to nepřečetl, a je to na internetu, hodnocení a vyjádření pana Pavla z minulého režimu. Člověk, který stoupil do komunistické strany v roce 88, tak to musel být idiot, protože od roku 86 už jsme věděli, že socialismu a komunistům u nás zvoní hrana. Bohužel to, co přišlo potom, tak to jsme si nedokázali představit ani v těch nejhroznějších snech. Tak jdeme dál. Tomio Okamura, tak dobrý večer, pane Kapale. Je vidět, že to Tomio Okamura nevzdává a to je dobře. Nezáleží, že jich je málo, ale hlavně, že bojují za nás voliče. To bych hned tak někdo nedělal. Hezký večer vám všem v rádiu a hodným lidem píše Jana Fršková z Klatov. Víte, a to je přesně, paní Janičko, to je přesně to, nad, pro co si Tomi vážím. Oni vědí, že jich je jenom 20. Oni vědí, že bojují marné boj. Ale nevzdávají to. Bojujou, co jim síly stačí. Víte, já, to, já mám rád historii. A vzpomeňte si jenom na bitvu u Termopil. Ono se tam říkalo, že tam bylo 200 Atéňanů, teda sparťanů. Samozřejmě o nich tam bylo těch řeků celkem tisíc. Ale mezi nimi tam byly velmi stateční tébané, tedy stép, to je bylo město, kde byla ta známá věštírna, tébská, a ten Leonidas, ten král, je, je řekl, že můžou jít, že můžou jít utíct, uh, dokud to šlo, protože oni tam padnou. A ten velitel těch tébanů mu řekl: My jsme sem přišli bránit naši kulturu, naši civilizaci, naši zem. A oběť, kterou tady položíme, je v rámci této naší země a civilizace. A neodešli. A mně připomínají těch 20 poslanců, ty Spartany těch, u těch termopil. Protože i oni by si mohli dát jako své kré krédo běž a zvěstuj Lakedajmonským, že my tu mrtvi ležíme, jak zákony kázali nám. Dodržovali své vlastní zákony a padli. SPD nepadne, dodržuje své vlastní zákony, to znamená program, a proto bojuje se, čmu síly stačí, i když ví, všichni poslanci, všech 20 vědí, že je to marný boj. O to víc si ji chvážím. Jdeme dál. Dobrý večer. Zvěři a lovu. Včera Prima uvedla, že ministerstvo zemědělství chystá možnost lovu lukem, Další píčovina, co tihle šmejdi řeší, místo inflace, cen potravin, energií, chybějících léků i lékařů a tak dále, palčivých problémů. A k pánovi, co hovořil k mobilizaci, když oni slyším, vybaví se mi, co určitě znáte. Ten, co nemá pušku, jde s tím, co ji má. A když se ten s tou puškou padne, vezme si ji a jde dál, píše Jirka z Pane Jiřko Spadovic vy jste teďka citoval rozkaz Nikity Chruščova ve Stalingradu, protože tam, oni se tam posílalo strašná spousta, spousta, posil a měli taky pušku na jednu pušku na dva až tři lidi a přesně tento, tento, tento rozkaz nebo doporučení vydal Nikita Hruščov, že půjde do útoku bez pušky, a až ten, až ten s tou puškou padne, tak si ji veme a přežije to a bude bojovat. No a že, že, že samozřejmě oni nás chtějí zbavit těch flint. A já se obávám, že k, tomu, že k tomu dojde, že budou myslivcům brát ty zbraně. V Německu už, já nevím, jestli tam platí, ale vím o tom, že to projednával Bundestag že byly zakázány kulové zbraně, že myslivci museli odezdávat všechny kulové zbraně a nechávali si jenom brokovnice. A když šli potom na lov třeba divočáků nebo nějak, tak si mohli na požádání od toho úřadu tu kulovou zbraň půjčit. A chtějí dokonce úplně zakázat kulové zbraně. Takže nevím, protože samozřejmě ty jsou ty jsou velmi účinné v eventuálním boji proti lidem. Takže s těmi to je, myslivci, to, to bude ještě velmi, ale velmi zajímavé. A myslím si, že to nedopadne dobře, jako všechno, co dělá tahle vláda pro naši lidi, tak nedopadne dobře, protože oni jdou proti našim lidem. Víte, já, protože mám rád historii, tak mám rád i historické filmy. A já jsem si nedávno pustil v televizi, já se na televizi můžu dívat jenom v sobotu, kdy nevysílám, a někdy i v neděli o 8, když skončí vysílání. A dávali tam nějakou krávovinu, která se mi nelíbila, tak jsem si pustil na počítači film Proti všem. A tam byla jedna nádherná scéna, jak ten, jak ten Zeman, tak jak e, Cíbor z Hvozna se jmenoval, tam měl toho louňovického probošta a ten ho varoval, že když bude podporovat husity, takže bude bojovat s cizími vojsky, které tam e, se hrnou po tisících pod velením e, Zikmunda Lucemburského. A ten Stibor z Hozna prohlásil, že ví, že budou bojovat a že budou bojovat až do krve i proti všem. A ten, Stíbor, ten, ten Louňovický provoz řekl, ano, proti všem. A my, dneska. Já si připadám jako ti husiti, kteří bojovali proti všem, protože my bojujeme taky proti všem. My, těch pár procent lidí, kteří máme rádi tuto vlast, kteří ctíme naše předky, kteří se snažíme zachovat tu naši vlast co nejlepší pro naše potomky a bojujeme proti neskutečně veliké přesile. Proti všem. Tak jdeme dál. Dobrý večer vám i všem vlastencům. Jsem přesvědčen, že tzv. regulace černé a vysoké zvěře jde ruku v ruce s likvidací všech ostatních potravinových zdrojů a to ve prospěch vyhladovění národa i červového a sarančatového hodokvasu. Zdravý Pavel od Řáholce. Já už jsem to tady říkal, teďka zakázali chovat drůbež kvůli nějaké ptačí chřipce volně, ta se vždycky, slepice chovali volně, že jo, mají kurníka, jinak jsou venku, to zakázali, prý budou dělat dronama kontroly a budou veliké pokuty, chtějí to zlikvidovat. A vzpomeňte si na mě, já jsem přesvědčen, že nejpozději příští rok se nám tady objeví čirou náhodou ohromná vlna mixomatózy a nařídí nám vybít všechny domácí chovy králíků, abychom si opravdu nesměli nic nic vy, vyprodukovat k potravě sami. To už tady byly pokusy o tom, že by se měli zákonem zakázat nebodifikované semena. To znamená, že, jak to podávalo Monsanto, to byly hybridní semena, které těch třeba okurky, když jste si ty semena zasázeli, tak vám vyrostly ty okurky a když jste si z nich ty semínka vybrali a nechali uzušit a zasadili, tak ty nezešli, protože byly takhle geneticky modifikované. A toto chtěli prosadit, naštěstí se to nepodařilo. Oni to nevzdávají, oni to budou zkoušet dál. Zkrátka a dobře, je to, máte naprostou pravdu. Oni nám chtějí Všechno to, čím bychom si mohli samovýrobou zpříjemnit život, abychom přežili, tak nám chtějí zakázat, včetně topení dřevem v krbových kamnech a, a, a kotých na dřevo a krbech. I to nám chtějí zakázat. Je to neskutečný. A navíc od roku 2035 se nebudou smět vyrábět auta se spalovacím motorem. Elektrická auta, já jsem čet nedávno článek o tom, jak norové, který jsou hrozně progresivistický a hrozně poslušný, takže si nakupovali elektrické auta a teď jim tam přišla zima, poměrně tvrdá, a oni jsou zděšení z toho, jak ty elektrická auta, i když jezdí bez stopení, prosím pěkně, radši si ani netopějí a jezdí pomalu, takže se jim snížila ta dojezdová vzdálenost díky té zimě, na méně než polovinu udávané vzdálenosti jsou z toho rozčarováni. A navíc ta elektrická auta budou čím dál tím dražší, aby si je lidi nemohli kupovat, protože kdyby si je kupovali v takové míře, jako auta se spalovacím motorem, ať už dýzlem nebo benzínem, tak by to neunesly elektrické sítě, nejsou na to stavěné. Takže se udělá taková cena, že si ty elektrická auta bude moci koupit pouze ta nejbohatší vrstva. A my ostatní si budeme kupovat osly, ale ty nám taky zakážou, tak si budeme kupovat kola, anebo koloběžky, ty nám snad dovolej. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele. Dobře popsané praktiky v hnutí ano pod vedením Babiše jsou popsané v knize Babiševo Palermo od Jaroslava Kmenty. Mám přečtenu třetiny a je to síla Moc zdraví, posluchače Oldřich Bureš. A teď jste mi připomněl. Já musím poděkovat panu Borešovi, protože on se mi ozval s tím, že Kateřina, nebo Katarína Benke a, a Mirek Suchopár uspořádali velmi úspěšnou sbírku na právní služby pro nás obžalované, tedy nás tři plus svobodné rádio jako spolek a tak mi volal, že už si ostatní dva obžalovaní ty peníze na právníky vzali mi ne, takže jsem mu jenom řekl, že jsme to zaplatili ze svého a on nám poslal peníze, které jsme už zaplatili, takže panu Burešovi z TV Bureš moc a moc děkuju hodně nám to pomohlo a děkuji také Kataríně Benké a Mirkovi Suchopárovi, protože jsou to oba skvělí, ale prosto skvělí lidé. Takže děkuji všem. Tak, další desimeska. Dobrý večer ještě jednou, i když se to nemá a omlouvám se. Konference v Něchově kvůli Ukrajině vůbec nedopadla, že by, neby, že by byla nějaká vyhlídka na mír, spíše naopak. Přesně jak říká náš slouhací záků Pávek. Spát tam zbraně až do úplného vítězství Ukrajiny. Z toho pak smrdí třetí světová. Nepřipomíná vám ten měchop něco, co se týče naší historie? Jiří Šmahel, šep pod radu. A teďka vám řeknu ještě, připomíná samozřejmě, ale řeknu vám ještě jednu věc. K té válce na Ukrajině, která tam vypukla ta, ta invaze ruských vojsk na Ukrajinu 24. 24. února loňského roku vůbec nemusela být, protože před touto invazí bejvalý izraelský premiér vyjednal schůzku mezi Putinem a Zelenským a proběhla první kolo jednání na dálku za zprostředkování toho, toho izraelského premiéra a vypadalo to, že se dohodnou, nějakým způsobem, že se dohodnou, že Rusko nebude muset provést tu speciální operaci. Ale najednou vám tam přijel kdo? No, Boris Johnson, a to už nebyl premiérem, a všechno to zhatil, přikázal Zelenskému, že žádné dohody a mírová řešení neexistují, že musí být válka a také válka. A vzpomeňte si, že to opravdu může přerůst ve třetí světovou válku už jenom tím, že nedávno zase Velká Británie, Spojené státy ku podivu to odmítly, ale Velká Británie přistoupila na to, že bude dodávat Ukrajině, tedy Zelenskému, rakety s dlouhou dráhou letu aby mohl bombardovat těmi raketami vnitrozemí e, Ruské federace. Vážení, to je velice nebezpečná věc, protože všichni a víme, a rusové to vědí moc dobře, mají, ty mají jednu z nejlepších tajných služeb e, a špionážních služeb vůbec na světě spolu s izraelským osadem, protože kam se na ně hrabe si a jej, tak e, to by ty moc dobře vědí, odkud přijdou ty rakety dlouhého doletu, které by mohly bombardovat dokonce Moskvu. A jestliže by začaly dopadat rakety na Moskvu, co bude bránit ruské straně, aby neposílala ty rakety na Londýn? Když oni tam posílají rakety, včetně obsluh, protože ty Ukrajinci to asi obsluhovat nebudou umět, tak proč by si to nechali líbit? První i druhou světovou válku v podstatě vyprovokovali, vyprovokovala Velká Británie a jejich tajné služby. Protože při první světové válce Velká Británie kvůli své hegemonii v Evropě, protože to byla hegemon, uvědomte si, že měla Indii a měla velké impérium, říkalo se, že nad Commonwealthem slunce nezapadá. A najednou se tady v Evropě utvořila protiváha, velmi silný stát s velmi silnými potenciálem průmyslovým díky Česk Čech Čechám, Čechům tehdy. A to rakouskou hersko. No a tak ho museli zničit. A vyprovokovali druhou světovou válku. V mezidobí mezi druhou a první a druhou světovou válkou expandovali angličtí průmyslníci, především za období, ještě před první světovou válkou to bylo, za období NEPU, ne, po, po, po první světové válce, za, za, období NEPU, po, když se dostali k moci komunistí bolševici, tak euh, expandovali do Ruska, kde si kupovali, říkám, nová ekonomická politika, kdy se ty zahraniční investoři, aby se zvedla úroveň ruské ekonomiky a průmyslu, tak jim to dávali zpátky, tak se tam nakoupila spoustu fabrik, třeba jim patřilo polovina baku. Patřila jim polovina těže, těžebních věží na ropu v baku. No a potom, když skončilo období NEPu, Lenin umřel, Stalin to zarazil, no tak se musela vyprovokovat druhá světová válka. Kdo platil Hitlera. Hitler byl naprostý nímant, který tady vyřvával někde v pivnici v Mnichově a měl tam 27 příznivců. Pak se tam úplně jednou náhodou ocitli nějaký pracháči, synkové pracháčů, těch průmyslníků a bankéřů, úplnou náhodou. No a tam jednoho z nich, myslím, že to byl mladý Krup, napadlo, že z tohohle toho člověka by se mohl udělat člověk, který vyprovokuje další válku a oni budou vydělávat. A tak se spojili se svými ty bankéři, se svými kolegy, především s Rothschildy ve Velké Británii, v londýnském city a začali Hitlera podporovat finančně. Takže Británie vyprovokovala první světovou válku, vyprovokovala druhou světovou válku a teď tou dodávkou raket s dlouhou dráhou letu může vyprovokovat třetí světovou válku. A jenom blázen jenom naprostý blázen, idiot a hňup by si mohl myslet, že se rusové nechají porazit, protože konvenčními zbraněmi na ten celý anglosaský svět, Evropu a anglosaský svět nemají. Nemají na ně, takže použijou jaderné zbraně. A to by byl konec. Pokud ne pro celou planetu, tak by to byl konec pro Evropu, vážení. A my Tady jsem už vzpomínal doktrínu Steel Rose, americká doktrína. Tam podle té doktríny by se při konfliktu, a to je stará doktrína už, tam by se při, do, při ozbrojeném konfliktu Spojených států a NATO proti Ruské federaci posírali z nově přistoupivších států do NATO, střední a východní Evropy, lidi bez Steelového zabezpečení. Pro Českou republiku tam je uvedeno 70 tisíc vojáků. Bez týlového zabezpečení, bez trénu, bez logistiky. To znamená bez nemocnic, bez možnosti ústupu, bez dlouhodobých potravin, bez výměny třeba oblíkání, zkrátka jako footer. Mají tam naplánováno poslat vojáky ze všech států bývalý vašavský smlouvy. Dneska jsou na to, tak má do, ta doktrina Steel Rose v plánu tam posílat naše lidi. O tom mluvil generál Pavel, když jasně řekl, že se Ukrajina musí podporovat a ještě řekl jednu věc, že bez podpory západu by Ukrajina válku nevyhrála. To hrozné naštvalo na naštvalo Kulabu, to je ministr zahraničí Ukrajiny, který řekl, že to je defetismus a já nevím, že se to neříká. Ono to je pravda, samozřejmě. A že by se tam měla poslat, a to opakuji, veškerá vojenská pomoc z Evropy a z Spojených států výjima jaderných zbraní. Tedy i včetně našich vojáků. Proto je tady ten Zákon o tom zřízení toho obr rada obrany v státu a já nevím, co ještě. Protože Fiala si tím kryje záda, aby mu neříkali, no to tam poslal premiér ty lidi naše umírat. Ne, to já nebyl, to byl tenhle ten člověk, ten mouřenin, který ho by potom klidně obětovali. Takže ano, pane Jirko ze Šmahele, ta konference v Mnichově mě připomínala opravdu 38. rok. Jdeme dál. Dobře, že pane kapale, nedivte se duševním prostitutům. Asi dostali tučný jirářský grož, stejně jako za propagaci očkování. A vajec na soudruha je fakt škoda. Kamení by vyšlo levněji. Děkuji za vaši práci a doufejme, že žádný strom nevyroste do nebe. Z války mám fakt hrůzu. Hlavně kvůli dětem a vnukům. Zdravím vás, Blanka T. z Brna. Já mám taky vnuky. Ve, vojenské, ve vojenském věku. A vnučky, protože se to týká i žen. A z té války, paní Blanko, mám taky strašnou hrůzu. Strašnou hrůzu. Tak, to... dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapalo. Můžeme si povídat. Už jste ve vysílání. Už jsem ve vysílání. Já, no, ano. já to mám nějaký spoždění. Ale nevíte, musíte, si uh, stišit, myslím, musíte si stišit už, rádio už na ho počítači. Ho mám, už ho mám, už ho mám, už ho mám. A e, zeptám se e, jenom tak zlehka. E, teď byl Ramzam Kadyrov e, v německé televizi mm. a říkal, že jim to patří, to území, a že je potřeba, aby zase stály prostě ruský tanky před tady Jo. Ano. A <laughs> ve, svý, ve svý podstatě Jaderný ostrašení bylo rozjetý, protože ruský lodě vyjeli osazený jadernýma zbraněma, ruský ponorky už čekají při pobřežích. Mm, ano. Takže všichni si myslím, že pochopili, občas jim tam v obletě medvědy kolem Aljašky, aby na to nezapomněli, že všichni čekají. Takže já si myslím, že žádná jaderná válka nemůže být. Víte, protože Všichni si, všichni si musí uvědomit to, že by to byl konec planety. Víte, tohle to přesně říkali politici před druhou světovou válkou, že nemůže být další světová válka tak krátce po té strašlivé první, že to měli všichni v paměti. A přesto byla. Protože uvědomte jo, si, kdo je. Uvědomte si, kdo je. Ale u, u, ta, ta druhá taky ještě neskončila. uvědomte si, kdo je u moci. Kdo je u moci? To jsou starší, no starší. to jsou přestární politici. To jsou lidi, kteří jsou nad robem. A takovému politikovi je úplně jedno. On ví, že stejně za chvilku umře, a je mu úplně jedno, jestli s ním umře 5 miliard nebo všech 8 miliard lidí. Jemu je to úplně jedno. To jsou šílenci. A navíc existuje doktrína takzvané válečné počítačové hry. Já jsem to četl a američani, jejich generální štáb, vydal komuniké, že při jaderný válce s Ruskou federací by přežilo ve Spojených státech asi 30% obyvatel, zatímco Rusku by byli ty obyvatelé asi 10%, ostatně byli zničený. A to podle těch generálů byl velmi přijatelný výsledek jaderné války. <laughs> Bohužel, jako doba je už dneska daleko jiná, že o co si budeme povídat, jo. Ve svým podstatě e, ruka mrtvého muže by tu planetu zničila celou, že? No jistě. Přesně to, tak, jako... on to sice říkal Putin, Jenomže, víte, šílenství lidí je bez bezbřehé. A sebezničující tendence tady byly vždycky. Vždycky. Já se toho bojím. Bohužel největší největší nepřítel člověka je zase jenom člověk. já. No. Vlastně, nevím, jestli se někteří někteří dají takto nazvat. No. no právě. Vemte si, to je, že... To je, to je na tom to nejhorší. No. Většina těch lidí, těch mladých lidí, co horujou pro tu válku tak znají tu válku jenom jenom. z počítačů. Z her. Jo, já jsem se taky narodil po válce, ale viděl jsem tu rozbitou Prahu ještě jako kluk. A hlavně já jsem byl 21. srpna u rozhlasu, 68. A já jsem tam viděl, jaký je to, když se zastřelí člověk. Těs kousek vedle Já jsem to viděl, když se střílí do lidí, jak jsme leželi na zemi. Když se na nás kous řítil přes autobus, přejížděl tank, je to hrozný, já jsem, můžu vám říct, že jsem tam u toho rozasu měl strašlivý strach a utekl jsem potom. Sebral jsem se a utekl jsem, protože jsem nevěděl, jestli to tam nepustí do toho davu těch lidí, tak jsem se sebral a odešel jsem. To, byla, to, to byla válka, to byla válka, to byla ukázka války. To byla válka, já jsem to teda zažil jako malý, jenom malý dítě, ale tady je největší problém výchova dětí, jo? Protože dneska ty mladí, ty starí neposlouchají, snaží se u nich mm, ano, ano. A prostě jejich moudrosti, prostě u nich, vy máte vymytý mozky, vy žijete v nějaký bublině, vy jste pro separatisti, mm, jo. Mm, mm. A to je, to je prostě ten největší problém, jo. Je to velký a... úspěch, velký úspěch manipulátorů s lidským tak. myšlením. Ale jako vždycky platilo pravidlo, vychovej děti svého nepřítele a ovládneš je. Ano. Ano, je to na těch lidech. Já, já se se svýma vnukama něco nahádal, než jsem je přivedl na správnou cestu. Něco jsem se s nima nahádal. Tak zaplať pámu, že se vám to zařilo. Mně ne. No, mně, mně, se to naštěstí podařilo, protože no, říkám, teď... to, máte, to máte kliku, že se vám to zdařilo. Mm. Já jsem bral jako dezolát. Mm. Tak jo, helejte. Díky moc hlejte, za telefon. se krásně, díky, díky, za vaši práci a za to, že se nebojíte vystupovat. Pro mi nic jiného nezbývá, někdo to dělat musí. Někdo to dělá musí, no. Takže díky za tím, dobrou, dobrou noc, na skle. Na skle. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání pořadu nad dopisy posluchačů. Já se omlouvám těm, který, který, jsem nestačil odpovědět, protože to bylo hrozná spousta těch dotazů. Na některé z nich se budu pokusit odpovědět sms na ty sms -ky. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude poslanec SPD Radek Koten, teda nebude tady, budeme to mít po Skypeu a budu se, budu se právě bavit O tom, co se má dít a co se připravuje ve sněmovně, a, a o tom, co na nás ta pěti koalice zase šije. Ode mě je to dneska všechno, a protože e, máme tuto zemi rádi, aspoň já teda určitě ji mám hrozně, já ji miluju tu zem, a kdykoliv takhle jezdíme e, ze Sonjova s Martinem, tak zrovna nedávno jsme se byli podívat na, e, ve Skorkově. Ne ve Skorkově, v, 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 Lavenci, v Lavenci, na sousoší Matyáše Brauna, který dělal osobně, nikoliv, že by to bylo z jeho školy, ale osobně ji vytesal Matyáš Braun, císaře Karla VI., na místě, kde. Měl skolit velkého jelena, ale přitom lovu nešťastně trefil svého kamaráda, který na Brandejském zámku o týden později na to zranění zemřel. Takže jsme se tam byli podívat na to, na to nádherný sousoší a tam je to vidět krásně do té krajiny, do té české krajiny. Je tam krásně vidět révový kopec cecemín u dřív, kde byli byla pěstovaná viná Réva už za Boleslava I. Václav, svatý Václav jsem nechal přivést vinou Révu, pěstovali, se nechali nasadit v Praze, proto se tam jmenuje to Vinohrady. No a jeho bratr si to tady dal právě na tom jižní straně toho kopce Cecemína a my jsme se na tu krajinu, nádhernou krajinu dívali a já jsem říkal přesně ta slova, co říkával doktor v podání v podání pana Hrušinského ve vesnice Střediskové, to není země, to je zahrádka. A já jsem potom dodal, ještě kdyby těch zrádných politiků nebylo. A tím bych dnešní vysílání, vážení přátelé, zakončil. Dobrou noc.